am Steven. Jako malý mi dávali facky ve školce, ale můj učitel mě zašláp. Takže proto pivo než ti nekupat s čím do prdele. Maminko, pomoc! Jsem ty hajzle. Ale teď, když je učitel mrtvý, konečně si můžu napít piva. Tak jsem pro pivo hledal, ale co jsem našel? Je Minecraft! Konečně můžu jít od svého stresu, jo! So basically Minecraft is a kostková hra where you can think of anything and build anything. So this is very good. Hodnej chlapeček. Co to do prdele bylo? A ty jsi jako kdo? Já jsem tvoje noční mucha. Želu lidský orgány. To nehrez. Žeru jenom děti. Vítej, welcome. Ha? Co to do prdele? Jo, červený kámen, to mám rád. Kurva páčka. Vše se dá vyrobit i sníst. Jsou nová magie. Horká láva. Já jsem vegetarián antidemente. Tak se poblij. Zvuk bobru. Prasata se snaží udělat covid svět. Já. Tohle je sklep, teda sklad. Barabam. Tohle je meč, zabiješ tím lidi. Ty razom čumíš. Domácí choly? Sehuna ne! A to si máme roztočit do prdele. Jo, ale radši ne, to dělám jenom já. Co to je za prýchovinu? Hurá, to kola bylo! Byla moje kole, ty demente. Shine like a diamond. It's Minecraft! Ještě, co byste s tím měli umět. No super, a teď nevidím. Neser ti narvu tu bačku do prdele, a to myslím vážně. Pryč! Pryč! Kurva, já se zachovaju v chachovky pchývuk! Only in your dreams, bitch.